Městská policie Hradec Králové spolu se složkami integrovaného záchranného systému, s vojáky, celníky, vězeňskou službou, s leteckou a vodní záchrannou službou se zúčastní prezentační akce Bezpečné nábřeží 2019. Oproti loňskému roku se Hradecká městská policie na této akci bude prezentovat společně s městskou policií Náchod a s městskou policií Jaroměř. Pro širokou veřejnost máme připraveny jak statické, tak dynamické ukázky. Lidé budou moci se podívat na výstroj, výzbroj a vybavení městské policie, budou moci nahlédnout do prostor kamerového monitorovacího vozu, ale budou například moci i vyzkoušet alkobrýle, což jsou brýle, které simulují vliv alkoholu nebo návykových látek. V dynamických ukázkách má městská policie Hradec společně s policií České republiky připravenou ukázku pořádkové jednotky a jaroměřská městská policie se bude prezentovat kinologickou ukázkou.